Firma Colt na plechových krabičkách rozhodně nešetří, ono není na čem, protože pokud jich necháte udělat velkou sérii, tak to je několika centová položka i s takhle krásným potiskem. A dělá to velkou radost jak tomu, kdo on už kupuje, tak tomu, komu ho případně dá, protože to se opravdu hodí jako dárek. Nůž je minikánoe, taková zmenšená verze. Nože kánoe s parohem nebo imitací parohu z kosti. No to v zásadě je skoro jedno. Ty imitace parohu z kosti jsou možná lepší, protože mají takové pravidelnější tvary, ergonomičtější a kompaktnější. Ale kdo si potrpí na přírodu, tak paroch je paroch. A tady to všechno úžasně zakončuje ta krabička.